Ještě před začátkem videa bych ti chtěl říct, že jsou momentálně letní slevy na mém e-shopu. Jsou tam slevy jak na můj merch, tak i na Maki merch. Takže určitě se nezapomeň kouknout dole do popisku videjka. Slevy tam probíhají jenom do 12.7., tak si to nenech ujít. No ale teď už si užij videjko. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás se u dalšího pokračování naší restaurace. A mám jí novou, už vím, čím se otáčím. Bylo mi to řečeno a tak trochu se stydím, ale nevadím. Vlastně tak trochu jsem si připadala tak trochu jako dement. Vyzkoušela jsem všechny tlačítka, jenom to R-ko mě prostě nenapadlo. A bylo to R-ko. Já. Nevadí, takže hele, čučte na to. Kuchyň jsem si trošku jako udělala větší. Máme tady 4 krásné sporáky, větší dřezy a samozřejmě víc stolečků a víc židlí, takže by to tak trochu teďka vydělává. Jinak šetřila jsem hezky poctivě teďka na druhé patro, takže jdeme si pořídit druhé patro a vypnu si chat. Že jo, nemusíte vidět taky všechno. Ne, dělám si srandu. Máme druhý patro, celkem mě zajímá pak, jak to tady bude fungovat vlastně tady s tím druhým patrem. A... Takže tak, nejdřív asi budeme hrát ještě v tom prvním samozřejmě, chtěla bych trošku ještě našetřit a pak bychom sem dokoupili věci sem nahoru, si probejdíme to první patro. Snažila jsem se tady dělat samozřejmě větší stoly, mi bylo tak řečeno, jako, že to určitě budete chtít a vidím tady i jakoby, co se týče questů, takže to tady mám, ale to bych musela upravovat, což se mi teďka nechce, když jsem to teďka zapla a žádnou úpravu teďka dělat prostě nebudeme, když už tak jenom nakupovat nové věci, či dělat to druhé patro. Takže budeme dělat tu druhou místnost, nebo něco takového, řekněme druhý patro. Samozřejmě vidím to tak, že tam uděláme teda i tu kuchyň, takže potřebujeme víc peněz. Takže viděla bych to tak, že teďka to tady necháme hezky dělat a my si pořídíme rovnou 2 sporáky. Že nebudu si srát prostě jenom s jedním, když to tak řeknu. Samozřejmě mohla bych ho vzít i ze zdola. To by byl možná dobrý, lepší nápad, ale nevadí, už jsme koupili 2. Řezy mám jeden malý vlastně mám. Takže u toho možná i zůstanu. Možná přemýšlím. Nebo koupím ještě jeden. A teďka prostě musíme počkat na... Koupíme si židli. Jeden stůl mám, co tak? Ne, 2 stoly mám. 2 stoly a 1 židli, no, vidíte skoro. Ještě si koupím 1 židli, takže už jsme čtvrtý level, fuj. Mám já si furt vždycky pletu, že tady je jakoby zavírání toho, jak to říct, toho, co vám tam vlastně vyjedem. Stává se, doufám, že nejsem jediná, i když možná jo. Tak jako trošku narváno, jak to koukám. Takže, my se tady teďka o tohle starat nebudeme. Zatím bych to i takhle nechala, jakože takový to hodně chaotický, že prostě stoly a nevypadá to moc hezky. Zatím to necháme, že prostě tam máme hodně, hodně stolů. Asi bych to tak viděla. Vlastně my tady máme ještě tyhle, no vidíte. Ale tím pádem já si musím koupit i na to objednávání. Napadlo teďka, nevadí. A pak bych to možná upravila, jakoby, že to bude po 4, jakoby, že tam budou moc chodit jenom po 4 nebo po více lidech a tak. Tak bych to viděla já, že to budu mít nějak jakoby rozložení jako na párečky a takhle a ne všude všechno, když to tak řeknu. Takže zatím tady nechám takhle 4, si dám 2 místa a pak znova tady. Tady bychom to asi nechali po 4 hezky. Asi bych to tak viděla. To se mi celkem i líbí, že jo. Nebudu kecat. A měla bych si koupit i možná tu linku, ta by taky nebyla špatná. A samozřejmě tady usadím do prčic, musela jsem ještě něco vzít. Teďka už máme zase nějaký prachy, takže jdem něco pořídit samozřejmě. A vidím to tak, že určitě nakoupíme naší linku za 300. A tam se mi líbila černá a možná ty stoly do toho bílá. Ne, to bych pak přesunula a dolů bychom dali ty bílý, ale zatím necháme furt všechno klasika hnědá, hnusná. Asi to tak nevidím a necháme jinak, jo, tamhle máme ty stolky, tohle to chci. Vážně to stojí 600. Proč? Na to nemám. Tak nevadí, jdem koupit prostě židle. Chvilku počkáme a
Vidíte židle, ty se nám prostě vždycky hodí. Židle se vždycky budou hodit. Je to objednáme, možná bychom sem pak mohli pořídit ještě jednoho toho, ten, co chodí pro ty věci a objednává tak. Počkat, oni už jsou tady? Ježišmarja, jsou nějaký rychlí. To se mi moc nelíbí. Ježišmarja, jsou strašně moc jako rychlí, tady jsem jako ještě nikoho nechtěla mít, když to tak jako řeknu hnusně. Tady nemáte co dělat. Takže asi tak, dáme tady i dva tyhle ty. Možná bych udělala... Přemýšlej, počkat, kde je to? Jo, takhle to má být. Jak to tady uděláme? Pak. Tady bych to možná dala ještě takhle a tohle bych dala sem. To musím pak asi i doplnit, nebo nějak zase přeskládáme to dole, ale až to bude mít samozřejmě zase větší. Protože bych nechtěla mít zbytečný prostor, aby tady byl zavádějící, chápeme se, prostě víc židlí. Tady už není místo, jo, Bob je sem posadil. Pustý, jo, tady to jede. Taký chaotický bych čekala, že když jako nahoře ještě nic moc nebude, tak tam nikdo chodit nebude a ne, že by tam hned polezou. Market chtěla mít klid na... jak to říct, klid na stavění druhého patra. Asi bych to tak jako řekla. A viděla. Možná. Nevadí. Jo, jdem koupit za těch šest... vlastně pádem ho kupovat nemusíme, když mě to tak napadlo. Takže dokoupíme samozřejmě za 800. Že bychom pořídili tohle toho druhého klučíka, takže chvilku ještě počkám. Vlastně třetího, pardon. Třetího klučíka. Aby jsme toho měli víc. A chudák, že jo. Nebo takový to bych čekla, že prostě některý lidi budou nahoře a některý dáme nahoru. A prostě si budou hlídat jenom to svoje. A ne, že si mi budou spát úplně všude. Nevadí. Nevadí, prostě Markéce spletla, vidíte. A my už na ní máme, takže ho rovnou koupíme. Super, tak doufám, že teďka to poletí. Raz, dva, tři, šup, šup, šup. Samozřejmě já se ještě tady jako cpu tak trochu do té kuchyně. Tady. Chápeme se. Takže to je taková jako rychlovka. Ale tak nevadí, no. Tím pádem, k čemu tam dělám nahoře tu kuchyň? Tady by to stíhali taky. To je otázka. Uvidíme, kam si pak spawnu. Nebo že bych udělala tady obří kuchyň. To by muselo vypadat taky hustě a nahoře budou sedět. Tady bych udělala jenom takovou tu več. Mám teďka nápady, jako fakt velký nápady. Že bych tady byly jenom pak stolečky pro dva. Takový ty večerní, hezký a tak. Samozřejmě sami kuchaři a umyvadla. Nebo umyvadla bychom možná dali nahoru. A nahoře by byly takový to jakože restaurace. Šup, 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 všichni nahoru. Tady si jenom prostě taková ta noble. Béča. No, uvidíme. Jo, mám fakt velký nápady, ale takový to uvidíme, jak to bude vypadat pak ve finále. Třeba to bude vypadat úplně jinak. Sakra. No, uvidíme. Asi to tak vidím, že chvilku budu zase hrát jakoby mimo kameru, protože to neuvidíte a trošku si zase našetříme. A dodělám nahoře ty stoly po více a uděláme tam fakt jako obří stoly. To je můj plán na dnešek. No, opět jsem si to trošku tady rozšířila, udělala jsem tady takovou jako velkou stonožku. Ještě se teda, jsem tady tu kuchyň nechala dole, jsem zatím s tím nic nedělala. A furt slyším nějaký cinkání, když mi vlastně udělali nějaký jídlo. Už mi trošku z toho hrabe, co si budem. A zatím se mi to líbí. Tady budou prostě velký stoly. To je moje prostě to. Jinak 24 tisíc za ještě větší part, nebo za to horní patro, se zbláznili. To je strašně jako moc. Ježišmarja, tady, jako tady to jede, musím říct. A jak tak koukám, ty kuchaři absolutně nestíhají. Jako, nedivím se. A divím se, že se jim to tam ještě vůbec jakoby vejde. Že jako fakt toho tam je mrtě hodně, co si budem. A asi vidím to tak, že asi budu šetřit na další kuchaře. Protože rozšiřuju to nějak extrémně jako hodně a rychle.
a oni to nestíhají už. Do prčic, musela jsem si vzít to jídlo. Takže mi tam jakoby moc nestíhají. Když se kouknete na tuhle tu frontu, to je masakr. Jako hustý, no. A samozřejmě šli nahoru všichni k tomu velkému stolu, když se podíváme. Jupí. To asi nebyl moc dobrý nápad, ale líbí se mi to. No jo, no, Maki to trošku přehnala. Co si budeme? Já se pak kouknu asi, kolik stojí rovnou ten další kuchař. 1400 pade. OK. Kuchaři to fakt nestíhají. Teďka mě fakt zajímá, když bych koupila, teda teďka to kupovat nebudu, a kdybych koupila vlastně tuhletu věc i nahoru, tak jestli mi budou tady vařit, jakoby, jestli tady budu moc brát i týdla, které jsou vlastně dole. To musíme vyzkoušet, ale než chci toho kuchaře, protože toho je fakt hodně, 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 hodně. Takže prostě budu muset našetřit těch 14 nebo 13, nebo kolik to bylo, 14 pade. A pak budu muset našetřit těch 600, myslím, že to stálo. A bude to chvilku trvat opět, ano, já vím, ale asi jiná jako možnost není. Maki to trošku přehnala, trošku nekoukala na své, nebo nehleděla na své následky, co by to mohlo jako způsobit. Stává se. Takže já jdu šetřit. Dobře, teďka jsem si přesunula vlastně tu kuchyň, co jsem dělala nahoře, tak jsem ji přesunula sem vlastně jenom ty dva sporáky a umyvadla jsem tam nechala, ale jak tak koukám, tak kuchaři to stihli, protože jsem jim trošku pomáhala, ale teďka nestíhají ty čišníci to nějak jakoby rozdat, když to tak řeknu, protože to prostě nestíhají, takže tady to hezky objednáme, umyjeme si nádobí, já si budu prostě tady nahoře. Jenom vlastně pro to nádobí, abych tady chodila. A nějak to nestíhají. Mně už chybí teda trochu, fakt jako málo na toho dalšího kuchaře. A teďka jako přemýšlím, jestli si teda pořídím toho kuchaře, a nebo možná radši toho kuchaře. Radši kuchař než čišník. Tomu čišníkovi to můžu pomoct. Ale tomu kuchařovi sice taky, ale radši kuchař než čišník, nebo radši čišník. To teďka mám strašný dilema, jestli čišník nebo kuchař. Bída. A jo, už ho no. Mám jít koupit radši, nebo víte co, já jdu pro tenhle ten stojánek a dám ho nahoru. Co to udělá, protože mě to fakt zajímá. Jestli to bude mít, jakoby, jestli mi to pomůže i nahoře, nebo ne. Takže to jdem vyzkoušet a radši si prostě těch blbých 600 ještě našetřím, ale nejdřív vyzkouším tohle. Já nevím, jak to patří. To je jedno, někam to dám. Dobře, tady nic není. Ale tím pádem, když by to tady mohlo být, tak tím pádem by mi to mělo začít vařit. Takže jeden tenhle ten sporák si vezmu nahoru. Teďka jsem to udělala takový jako nelítostně. Tak uvidíme, kam se to teďka načte ty jídla, jestli sem nebo dolů. Jsem super. Tak tím pádem začnu muset vařit. Tak je tady budu vařit já. Ne, já jen nechci dávat dolů. Tak jsem tam ještě tenhle sporák. OK, kuchař se mi sem přesunul. Počkej, proč se mi sem přesunul kuchař? To se mi sem jako přesunuli všichni kuchaři na... A co mám dělat jako tady? Jo, protože tady už nemají co vařit. Jasný. Zajímavý. Divný, ale zajímavý. A číšníci mi to nestíhají, takže možná budeme pořizovat číšníka než kuchaře. Ježišmarja, takové chaotické. Asi to fakt budeme dávat nahoru, no. Ale teďka už to budu mít aspoň rozdělený, jako na to první a druhý patro. Takže úplně pecká, stoly tady máme, nebo umyvadla tady máme. Takže už by to mělo být svým způsobem v pohodě. Ježiš, takový otravný tam teďka chodit nahoru. Aspoň, že teďka už se mi to dá jakoby pryč a budeme moct chodit dolů. No, tady bych možná mohla vzít ty umyvadla. To by nebylo špatný.
Jak tak koukám, tak kuchaři mi budou prostě přeskakovat tam, kde bude jídlo, nebo kam, kde bude hotový, a kde ne, tak tam půjdou. Ježišmarja, nemůžu kliknout jenom na ten stůl. Musím smulat po stolu. Kašlat na to. Tady to asi upravím asi až, jakoby, až po tomhle tom díle bych to asi upravila. Tuhle tu místnost a i vlastně tu spodní, protože takhle to vypadá hrozně. Ale vychytám to snad, teda doufám. No a já si myslím, že asi pro dnešek bych to tady mohla ukončit, protože chudinky, asi zavřeme svůj obchod a myslím si, že toho mají plný bačkory, ty mý lidi, takže jim dáme chvilku pauzu a my se uvidíme u dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus.